Dobrý den, dámy a pánové. V tomto videu si ukážeme tu krásu IP kamerových systémů s PoE switchem, které mají téměř nekonečnou variabilitu možností zapojení. Pojďme se podívat, jak si pro váš objekt nebo pro váš rodinný dům můžete takový kamerový systém jednoduše zapojit a hlavně přitom využít například stávající infrastrukturu, kterou tam již máte. Tak, pojďme se do toho v rychlosti pustit. Zapojení IP kamerového systému má obrovskou výhodu v tom, že skutečně je téměř nekonečně možností, které můžete využít při zapojení tohoto systému. My si ukážeme ty nejzákladnější, aby jsem vám pomohl si utříbit myšlenky a pochopit, jak to teda vlastně funguje. Připravil jsem si tady dvě IP kamery, PoE switch a NVR nahrávací zařízení. Jak jste si mohli všimnout, NVR nahrávací zařízení nemá vícero portů, jako to je v případě rekorderu s PoE switchem integrovaný, ale má pouze jeden WAN port, který slouží pro komunikaci. Naopak PoE switch může mít 4, 8, 9, 16 a tak dál portů, které slouží pro připojení všech periferií v rámci toho kamerového systému, a pak tady mám teda dvě bezpečnostní kamery. Měl bych říct ještě jednu věc. Pokud si chcete udělat kamerový systém s PoE switchem, není to tak lehké, ale není to zase ani tak těžké, jako když si koupíte kamerový systém s PoE rekorderem, kde to vlastně funguje tak, že ty kabely z těch kamer jednoduše přivedete do toho rekorderu, nacvakáte do těch volných portů, rekorder se s kamerami domluví a tím to celé zhaslo. V tomto případě je to trošičku složitější v tom, že tam musí ještě předtím nastat nějaká konfigurace. Ta konfigurace není vůbec složitá, dělá se prostřednictvím aplikace Search Tool, kterou dodáváme ke všem kamerovým systémům. A prostřednictvím této aplikace vlastně ty jednotlivé prvky nastavíte tak, aby spolu komunikovali. V tento moment vám ukazuji konfiguraci, kdy mám zapojeny teda IP kamery do switche, vidím, že mi bliká, takže komunikace probíhá. A do switche mám taktéž zapojený rekorder a mám nastaveny jak v rekorderu, tak v kamerách IP adresy napevno. Napevno znamená to, že jsem si například do kamer nastavil adresu 192.168.1.70 a pak druhá kamera dostala číslo 71 a rekorder dostal číslo 75 třeba například. Takže všechny prvky jsou ve stejné síti, ve stejném subnetu a proto spolu komunikují. Upozorním ještě na jednu věc. Když si kamery zapojíte, vybalíte, zapojíte, tak kamery i rekorder mají nastavený továrně nějakou výchozí IP adresu. Pokud připojím těch IP kamer víc, tak se mi stane co? Ve stejný moment budu mít v síti několik zařízení, které mají stejnou IP adresu. No a samozřejmě mi bude docházet ke kolizi IP adres. Stejně tak je to v případě rekorderu. Takže co udělám? Já vezmu notebook, připojím si ho do volného portu switche, zapnu aplikaci Search Tool, prohledám, aplikace Search Tool najde všechna zařízení patronům na Mac vrstvě, to znamená, že je úplně jedno, že ty kamery mají jinou adresu z jiného subnetu, to znamená, nebo je tam třeba 192.168.1.168, ale bude to třeba ze sítě 10.10.10, něco. Takže ta aplikace i přesto ty zařízení najde všechny a vy si můžete takhle ty adresy rozhodit. Já vám ještě do videa přidám ukázku, jak to vypadá a jak by to mělo být. Případně v článku nad tímto videem najdete, jak se ta konfigurace provádí. Stejně taky s rekorderem. Takže to máme jednu možnost zapojení, to znamená, mám rekorder přímo napojený do switche, kamery přímo napojené do switche, nastavené IP adresy napevno a jak vidíte, obraz super běží, je to všechno paráda. Tak a teďka nastává varianta číslo 2. Takhle to málo kdo má, jak to mám zapojeno já tady. Všichni většinou máme nějaký router doma. Ten router jsem si připravil tady. A ten router vám dělá nějakou domácí síť. To znamená, máte tam připojenou televizi, počítač, tiskárnu a já nevím, co všechno dalšího.
A v té samé síti potřebujeme teďka nějakým způsobem provozovat ten náš kamerový systém. Takže zase máme několik možností. První možností je ta, že volným kabelem připojím switch do routeru, nechávám zapojený rekordér do switche, kamery do switche a připojím v podstatě, jak jsem říkal, volným kabelem do routeru. Co se stane? Celý ten switch, včetně kamer a rekordéru k němu připojený, se stane součástí té sítě, kterou vytváří ten router. Takže pokud budu chtít provést tu první základní konfiguraci, o které jsme se bavili, tak připojím notebook do routeru nebo do switche, to už je úplně jedno, zjistím si, jakou IP adresu nebo v jakém subnetu pracuje ten router, tak mám teďka štěstí, protože ten router pracuje 192.168.1 něco a všem těm zařízením rozdává adresu z tohoto rozsahu. No tak já si jednoduše řeknu úplně stejně, že kamerám nastavím 192.168.150, 151 a rekordéru třeba 160, abych měl rezervu případně na další kamery. No a musím si samozřejmě být jist, že to nebude kolidovat s dalšími zařízeními, které v síti máte. Obvykle ty routery jsou nastavený tak, že ten rozsah toho DHCP serveru je nastaven buď v horní nebo spodní polovině. To znamená, ta zařízení, které připojíte přímo do toho routeru a u kterých nic nekonfigurujete a ten router jim tu IP adresu dá sám, tak jsou v rozsahu třeba, nevím, od 50 do 100 a tak podobně. Tak tam jde jenom o to, aby vám to nekolidovalo, aby například jste nenastavili tu pevnou adresu kameře a tiskárna neměla stejnou, pak vám to v té síti může dělat problém. Proč nastavujeme těm zařízením pevnou IP adresu, se asi zeptáte. Proč to teda neuděláme tak, že jim zaškrtnu, aby dostali adresu z DHC serveru. To znamená, adresu přidělí router, kameře, rekordéru. No je to jednoduché, protože do toho rekordéru potom vy nastavujete ty IP kamery na základě těch jejich IP adres. A v momentě, kdyby například došlo k výpadku proudu a měli jsme to nastaveno tak, že DHCP server přiděluje, tak on už nepřidělí této kameře tu 150. On už ji přidělí třeba 155. A v ten moment rekordér očekává, že dostane na 150 ten obrazový stream a nedostane. Proto je dobré mít nastavené kamery napevno. U rekordéru už je to jedno, protože rekordér je příjemce a ten může mít jakou adresu chce. To znamená, vy můžete podle návodu, který máme na webu, nastavit rekordéru adresu pevnou, anebo můžete nastavit i přidělenou z DHCP serveru. Takže když dojde k restartu, kamery zůstávají stejná adresa, a rekordér si najde svoji, ale on očekává, že na této adrese ta kamera bude a vždycky ji tam dostane. Takže to je první varianta. Připojuji teda k routeru switch. Tak, teďka je druhá varianta. Já nemám možnost v podstatě se dostat kabelem k tomu routeru z toho switche. Takže mám možnost v podstatě to udělat v obráceně. To znamená, odpojím rekordér od switche, připojím ho do routeru a stejně tak připojím do routeru i ten switch s těmi kamerami. To zapojení je úplně stejný jako to předchozí, který jsme si ukazovali. Tam jediné, na co dát pozor, pokud máte nějaké routery jako za 3, 4, 5 stovek, tak samozřejmě ten datový tok těch kamer je nějakým způsobem prostě poměrně náročný na kvalitu a rychlost datového přenosu. Ona ta 100 megabitová síť, která dneska je standardem, tak pro přenos, já řeknu, 6-8 kamer ve 4K rozlišení úplně v pohodě by měla stačit. Samozřejmě vytíží to tu síť trošičku, ale nemělo by to dělat v zásadě žádný problém. Samozřejmě ve chvíli, kdy budete mít opravdu, jak říkám, nějaký hodně levný router nebo switch, anebo budete mít ještě víc těch prvků v rámci té sítě, které jsou v podstatě jakoby, řeknu, levný nebo nekvalitní a nejsou schopný přenést ty datové toky, tak můžete počítat s tím, že vám ten obraz se třeba začne sekat nebo se vám zpomalí internetový připojení. Jo, ale pořád se bavíme o tom, že to musí být síť ve standardu 100 megabitů, není to gigabitová síť, jo, to už je zase úplně o level dál. Samozřejmě čím rychlejší síť máte, tím je to lepší, ale pořád se bavíme o té 100 megabitové síti vnitřní a tam je to úplně v pohodě, pokud ty prvky jsou nějakým způsobem trošičku, řekl bych, technicky na úrovni a opravdu to nejsou ty nejlevnější kousky, které můžete sehnat. Samozřejmě tím se dostávám k tomu, že kvalita a
kvalita prvků a kvalita té datové infrastruktury, který pro ten kamerový systém budete využívat, tak je samozřejmě alfou omegou. V momentě, kdy mám v objektu prostě nastrkaných různých routerů, switchů a mám to tam prostě nějakým způsobem poskládaný a nějakým způsobem to funguje pro to, abych se podíval na e-mail anebo abych se podíval na webové stránky, tak to samozřejmě něco jako asi splní a bude to fungovat. Jenomže pokud chci potom chci tu síť využít pro ten kamerový systém, tak samozřejmě každý slabý článek může způsobit to, že ten obraz potom z těch kamer se vám bude zpožďovat, bude vypadávat, budete ztrácet pakety a tak dále, tak dále. Takže na tohle je potřeba určitě myslet a prostě když si ten kamerový systém budete dělat, tak je potřeba ho udělat tak, aby ta infrastruktura, po který ty data z těch kamer do toho rekorderu poběží, prostě měla nějakou jakoby aspoň základní rozumnou úroveň a nebylo to tam namastěný jako 5. přes 9. a víme standardně, že prostě bohužel dneska je to tak, že zákazník si koupí router, další access point na Wi-Fi, protože neměl signál tady v tom koutu baráku a takhle tu síť nějakým způsobem vrství a ta síť je prostě potom jako pro ten účel velice problematická a pokud ten zákazník bude chtít ten kamerový systém po té síti posílat, tak stejně se nevyhne tomu, že tu infrastrukturu bude muset nějakým způsobem trošku upgradeovat a zlepšit a případně to svěřit teda do ruky nějakému místnímu profíkovi, který mu tu síť nějakým způsobem pomůže nakonfigurovat, když to sám nezná. Takže to je jedna z možností. Ještě jsem teda v rychlosti chtěl zmínit to, že v podstatě ta první varianta, kterou jsme si ukazovali, to znamená switch rovnou do rekorderu, znamená, že jste offline, že ten systém nemůžete sledovat, prostě uvidíte jenom takhle na obrazovce na monitoru. Když už to nějakým způsobem začleníte do té sítě internetový, to znamená buď způsobem tímto, anebo způsobem tímto, tak v podstatě v tento moment už máte garanci toho, že můžete ten kamerový systém online sledovat na mobilu, na počítačích, v podstatě ať budete kde budete, tak to můžete ten kamerový systém sledovat. Tak a ještě k té konfiguraci se vrátím. Do toho rekorderu ty kamery přidáváte jednoduchým způsobem. Prostě je vyhledáte, on vám v rámci té lokální sítě nabídne, můžeme si to konec konců ukázat na těchto 2 příkladech. On vám ukáže seznam těch zařízení a vy je jednoduše přidáte. Jo, to je celé, v podstatě to je celá konfigurace. Takže pokud máte tu infrastrukturu dobře udělanou, tak jako to, aby vám naskočil obraz v rekorderu, je pak jako otázka, jako nechci říkat ani 10 minut, prostě je to na 3 kliky a naskáče vám obraz, potom z těch kamer obraz do toho rekorderu a pak už samozřejmě vám frčí záznam a možnost sledování a tak dále, a tak dále. Tak, ještě jsem chtěl říct jednu věc. Jedna možnost je přidat ty kamery takhle tím automatickým vyhledáváním, ale samozřejmě druhá možnost je přidat je i manuálně. To znamená, pokud byste měli třeba, jako když to přeženu, tak ten systém je opravdu krásný v tom, že je nekonečně variabilní. To znamená, kdybyste tuhle kameru měli v Africe a byla na veřejné IP adrese na internetu, tak vy můžete to do toho rekorderu nastavit ručně a ten obraz z té Afriky vám prostě bude do kamerového systému nebo prostě do rekorderu, který máte třeba doma nebo ve firmě, to znamená, když budete mít víc budov, víc hal, tak tam nemusíte dávat rekorder, stačí prostě to datově spojit, můžete i bezdrátově, v nabídce máme i bezdrátový profesionální spoje, takže těch jako hvězd nebo těch větví s těma kamerama, s těma switchema klidně můžete mít víc, jo. Tam jako nehraje roli. To znamená, že jeden switch můžete mít na jedné budově, druhý na druhé budově, v jednou budete mít 3 kamery, v jednom 4 kamery, jeden bude spojený s hlavní budovou nebo s hlavní sítí bezdrátově, druhý drátově, ale pokud je to všechno v rámci stejné sítě, anebo máte možnost v rámci těch IP adres přístup a ta sítě kvalitně postavená, tak samozřejmě ten obraz těch kamer můžete si brát, jak jsem říkali, už odkudkoliv. Takže to je velikánská výhoda a ten systém můžete variabilně i do budoucna rozšiřovat. My máme v nabídce rekordery, které mají minimálně podporu 9 kamer, 16, 25 a tak dále. Takže a jsou za velice dobré peníze ty rekordery. Takže pokud třeba byste, když to přeženu, chtěli mít kamerový systém doma, a zároveň byste chtěli mít třeba kamerový systém i na chatě a báli byste se o to, že by vám například na chatě, když by tu chatu vykradli, takže by vám sebrali ten záznam.
a zároveň na té chatě máte možnost nějakého kvalitního internetového připojení, tak vy si můžete prostě jednoduchým způsobem ty kamery z té chaty poslat do toho rekorderu, který máte doma, je to úplně jedno. Všechno je to otázka kvality a rychlosti a možností připojení. Takže tam jako ty limity neklade v podstatě ten hardware nebo ten kamerový systém, ale vždycky ta síť. Takže to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Samozřejmě těch možností zapojení je tam ještě mnohem a mnohem víc. Ten systém je opravdu variabilní. Takže poradit, tak se na nás určitě obraťte. My vám rádi ten systém navrhneme, zejména třeba pro více budov. Pro tu jednu budovu je to poměrně jednoduchý. A určitě vám pomůžeme s tím to dát nějakým způsobem dohromady, systém nakonfigurovat, ale jak jsem již zmiňoval, pod článkem a nad článkem, nebo respektive pod videem, tímto uvidíte návody, jak ten systém nakonfigurovat a jak ho zapojit. Takže jako není to nic složitýho, nepotřebujete na to žádný special nářadí, nepotřebujete na to žádný special dovednosti, dá se to zvládnout. A když byste to nezvládli, tak jsme tady pro vás a náš support si s tím určitě poradí. Takže vám děkuju za pozornost a těším se u dalšího videa. Shledanou.